Club. Oh my gosh. Kamo, vy na Slovensku neznáte Discord nebo TSK, už se bavíte in-game, kurva. Prosím ťa, zavri si hubu, tam si streamuj, bál sa so svojím retardovaným detským chatom a nevyprávaj tu na mňa, ty dement. Ja som to ríkal. Ty piča, to mrdám, kámo, já to prostě mrdám! On zaběhne prostě zpátky! Si takový brčko, ve kterém jsou vanilkový kuličky a piješ to přes to brčko to mlíko. A chodná... Job, dev... Ah! Oh my god! Oh my god! So bad, shut the fuck up, you fucking dog shit! Delete the game! Delete the game! A já toho těbu. Toho skapu ledu ještě. Já skapu. Uhni ty kokota. Mě to nestřílí prostě! Kolik jsem mu dal? 64 v pěti! Kamo, já tam mrdám, ježiš. Jak jsem ho nezabil, když jsem na tom autě, kurva. Nebe androidu. Nice hitboxy. Vypíčená 64, oh typová mrtka. Ter jsme. A je to B. A. Jdu editovat. Secret RAR časováč, který je tam automaticky přičítá čas vyčasat. On má snipu! CO?! A jednou zkoupnul! A proč hraje si tenhle song, píčo? Píčo, mě ničíme. Ah! Ježíš, nebuď scared, ty koko, to vážně. Ježíš, tak to je fucking cringe loser. Prostě proč bys dosáhl hrál hru s 10 hápkama, proč prostě nejdeš chcít no a nejdeš next? So cringe. So cringe. So cringe. Takže to smáš, aha. To je český potrat. Kamo, imagine, že hrou Fonko jednou za týden a tenhle malej vyjebanej retard jde stejně stream snipovat. Excellent, kamarád. JOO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 O
fucking destroyed. Pussies. Jak se tam cvé? Gun rotation, FFA. Červoš d***. Stop! Pičo, to je bůh! Vyjevali jsi! Okej, musím jim napsat GG, počkejte. Tak, napsal jsem jim GG, zeptal jsem, co mám příště zlepšit. Jo, mil feše, kámo! Super, celý kolo mě grifne jeden flash! Padí do piči, kámo. Já to mrdám, že... Kámo, já jsem mohl mít legit třeba 3 kily, kdyby mě prosil. To uprostřed je vyloženě tlačítko, že jo? Ty piče, taky jebe ti. Ještě bych to nějak mohl... Já jsem mačkal Gčko. Jsem zapomněl, že tady to mám na kolečku. Ne, na čem mám označení? Já na G. A, no i když zlatá zase, ale... AAAAAAH! Pičo, retarde vyjebanej! Vážně, skrze! Na první pohled se může zdát, že ta... Okej. Takže vítejte u dnešního videa, dneska vám ukážu, jak si stáhnout Minecraft. Takže musíte jít na stránku uložito.cz, kde napíšete Minecraft Launcher. Tady bude omezená podpora aplikací.